Na hřišti posledního uherského hradiště se představila vedoucí pražská Slavia a téměř po celý první poločas se hrálo na polovině domácího celku. Po trestném kopu Lercha a hlavičce Pěničky zachraňoval na brankové čáře Siegel. Bezbrankový stav se změnil ve 43. minutě, kdy míč do sítě domácích dopravil důrazný Wagner. I hned po změně stran vybídl Krištofík ke skorování Poborského, ale brankář Novák byl pozorný. To však už neplatilo v 64. minutě, v níž si nechal sebrat míč od Wagnera a po jeho centru pečetil Poborský výhru Slávie v poměru 2-0.